Hits. Mm-hmm. Hits. Nic. No hit možná do hype, co možná ven. Jde dole vlevo. Už jste možná zvedli. Ale... To tam co, že jednou dal nutě, no? No, to mají banište. Ok, jo. Pravo, nade mnou. Ne. Někdo se brodí, zvedlí. Brodí se za mnou. Fuck. Tak jsme přišli, mám pocit. Ne, to zombie, fuck. Yes. Oběhl to, no. Trafím ho. Jde znova. Dole. Ke schodům běžel. Schody. Hit. Oh shit, nemůžu. What the fuck, jak to řekl do bahy? Ne. Zabij ho! Sorry. Co nemohl nít, tyhle. A já myslím, že uteče do něho. To se ne, já to mám dělat. To byl daleko. Netrfím. Aaaa, dej to. Jsem manny, no. On je nahoře, no. Makes sense. Oh, fuck off. Bude zleva ten druhý. No, nevidím. Fuck. Tam co? Jsi vyčervená, až se ho nezabrali. Ale jo. Že to měli červená. A vybral z alfa base doprava. Jo. Hit. Za vpravo. Alfa base. Jo. To je skavořinka. Jo. Vpravo je tam furt. Hit. Tam jsou chlap tam je tež. Jo. Neviděl jsem nikoho vyběhnout, no. To furt bude vnitř, no? Ne, jeden. Asi. Hm. Červené kličko tam je furt. Jo. Za.
deska má Winfield. Aha. Zadu. Jenská bořinka furt. Dostala hit. Je tam chlap, co tam bavá, ježiši Kriste. Ale ne, trička chlap. Doleva. Jeden, minimálně. Oba. Babiš ho doleva. Oh, babiš. Co hajvku. To je ženská taky vlevo. Vady s kamou tady. Jsem baro. Pane. Hit barolem. Tam furt. Hit. Takhle. Dead chlap. Bebe. Dead ženská. Nice. Jesus Christ, s jedním hapečkem, please. Byl tam kapuce. Šenom, chlap. Je zpátky na střeše. Aha, tak posi tady jes. Vše, ok. Tak střelím asi jenom brzo. Zastaví, on střílí až za to, zase dostaví. Někde dolů. On zastaví nikdy. Na východu někdo je, nade mnou někdo je. Pozorám, brodí z toho severu, no, teď tam někdo. Pět. Tady běží. To vedle mě, no. Okay. Já si počkám na to, co půjdou vedle mě. Ale ten jde i rebitáhem, to je na stěně. Nade mnou někdo je přímo. Okay. Zabil ho na stěně. No, tím... Že mě viděl. Jo. Už jdou tady. Kde jsem tu? Zabil někoho? Ne, ne, ne. Bacha na stěně. Ne. Je tam furt. Zatím mě neví. No, vytáhnem jeden nahoru. Dead. Nice. A teď tady ti pode mnou. Okay. Takže mi tu dynu. Dead jeden. Dead. Tak. Za mnou jeden ještě. Dead lol. Ale tady to není. Počkej. To bylo dead okay. Tam na té stěně vzadu. Ok, a kde je to? Tady by byl měl ještě jeden, jo? Jo. Dole? Pravo? Dole někde. Počkej, já prostě byl. Dobre, safe, no. Pět, no. Prostě toho to nevím, co to je. Hit, no i že z žádné místo, kde se to dá normálně slotnout. Okay, kroky. Okay. Tiché kroky vevnitř. 50. Pode mnou někdo je, pode mnou někdo je. To je ten druhý, to je brkas. Jo, někdo vevnitř podle mě, bych neslyšel kroky tam někde. Někdo přímo vedle mě, jo. Dostanu dva tak. Stáhni se, dáme tady to jedno. Tak. Přímo pode mnou, no, tam v té díře. Jo. Tam hodím, nejdu tady z té mojí strany, hoď to tam. To nemám. Tam míčit. Dead. A někdo vevnitř, jo? Okay, tam někdo byl. Štrupnem to. Nevím odkud, aby nedostal. Tak dobra, já to štrupnu to odsud ze spodu, když tak někdy. Okay. Je tam dva tam jsou, dva tam jsou. Tam dole, ano. To tam máš, jo? Nejsou tady u mě. Jo, oba dva, tady. Ok. Pechu. Polac. Chtěl vzít sekeru. To přesně. No, já to tam můžu hodit tady k sobě, no, nevím, jestli to je co udělá ta frakomba. Prostě to barva na jeden tady u mojeho okna. No, bez své rolling in.
To hodíš tam z vrchu asi, to dopadne do to pravé části a to hodím do celé. Jestli skočíš dolů, tak si nic neuděláme. Aha, zkusila. Doprava z mojeho pohledu, no, kam to mám teda hodit? No, před sebe, no, okay. Takoby. Tady ne, tady pode mnou vlevo. Jo, tak to by to mohlo jít, no, tam moje. Zkus. Jep. Jdem. Doleva běží. Ale jít tam. Hit. Se flashnu. Oh shit, bacha. No, shit. No jde. Na tvoje kamkat je, no, to je. Dáda. Dead jedna. Hop. Zleva druhý, někde. Pode mnou. Dostal hit. Hop. Dobrý. Lečí se. Lečí se. O, viděl jsem ho, fuck. Hit. Dead. Nice. O, víš jo. Poslední náboj. Máš to.